most lonely 6 dní. A bude vyloučený. Minuta 21 do konce. Tak jedem. Nějaký blbej čas, Kuba tam mrzne. Spravili jsme čas. Velký boj. Škoda. Hrajeme přesilovku. Olomouc Louny 6-1. Tak po vyhraném turnaji. Šest desetin vteřiny do konce utkání. Nové město nadmetují Olomouc 3-5. A Nové město dostalo technický gól. Výborný zápas. Chytaj go!
aspoň. Děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem. Hoši, děkujem, hoši, děkujem. Výborně. Hop, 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 hop. Poslední zápas Benátky Olomouc 0-4. Ještě poslední minuta zápasu a vlastně celého turnaje. Poslední vteřiny. Výborně! Děkujem!
nejlepší celého turnaje. Konama jsem se dlouho nepočil, patřem. Prýma, Borec. Páté místo. Benátky. Thank you.